Juicy lidi, vítejte u nového videa z Shake and Fidget. Je to taková informačka. Chtěl bych vám... tohle je moje první video, je to informačka. Jo, budu natáčet ze 3 světů. Tohle je S14, jmenuje se tady Zlow, bylo 143. Cech není můj, ale hraju v něm s káčem. Ale kdybyste chtěli, tak můžu založit vlastní. Vy budete psát do komentů vaše jména a já vás pozvu a potom na S24, tady jsem level 10. Tady mám cech. Vlastní, jsme tu jen 3. Tak pište jména do komentu a já vás pozvu. Jo, tady někdo pozvu cech. Jo, tady mám ještě hýbku, tady mám zrcadlo. Potom S5, kde jsem 23, tady mám. Tady nemám cech, ale mám ho se spolužákem a taky bych vás mohl pozvat, protože jsem ten důstojník. Tady mám taky hlídku. Jo. Zkusíme vylepšit nějaký staty. A zkusíme podzem. A zkusíme koláče. Tak. To nevím, jestli ho dáme, jsem pořád malý level. No, teď jsme teda neubrává. Kouzelník docela, jo? Tak, taky. Docela jsme ho dali. Já mohl vždycky dám nějakou pod 13 milionů. Jo, 13 milionů mu dám. Pod půlku. Teda skoro pod půlku. Máme pořád slabý ty. Čarák, jasně. Potom si čarovnici, co chce. Bubla to pěkně, nový ten svitek bude jako čar obchodě verzi. Jaký nový svitek. Jinak co bych chtěl říct. Chci poděkovat. Já nevím, jak se to přímo píše. Já nevím. Neolin LP, budete mít jeho kanál v popisku. Koukněte se určitě na videa, když se vám budou líbit, tak dejte odběr a like nebo tak. Co bych chtěl říct? Jo, chtěl bych mu poděkovat v tady tom videu. Díky němu točím Shake and Fidget. Vylepšíme. Ještě jeden fotograf vylepšíme. A tady nemůžeme koncovat. Tady můžeme, tak si dáme arénu. Co 47, to nevím. No, to vypadá nadějně. 2 kritika je tu takovou. A dali jsme to 95. Teda 95. Na poslední 3 dny jsem docela dost, už jsem nějak... Jo, plánuju si kupovat houby na další Epic Event. Tohle točím v sobotu, nevím, jestli to ještě někde v sobotu. A asi až v neděli. A co bych chtěl ještě říct? Jo, potom asi bude XP a potom by měl být... Ne, potom budou houby. Buď to XP nebo houby. A až nakonec asi bude ten Epic.
A já si dobiju chouběz, tak 150, 150, teda 100 až nebo 50 si dobiju, podle toho, jak na tom budu s financema. A jinak nevím, auto tady je. Šup. Moje bradavice. To i moje babička nemá bradavice, ty bradavice. Kolik nám to když dáme podzemko toho válečníka, tak už bychom mohli být level up. Vlastně nemůžeme ho spodu stáj. Se koukneme na zvířátka. Doložíme si toho vlka. No, na 51 dní tady si dáme. Co máme tady za zvíře? Jo, tady máme tu krávu. Batman! Hej. A se upgradeujeme. No a máme koníka. Co máme tady za zvíře? Máme vlka. Co tady máme? Tady máme prasa. Ne, tady vlastně nemáme nic. Jak si koupíme prasátko. Prasátko Pepina. Vípí. Vítaj, bo. Musíme si koupit jiný zvířata. Hej. No. Tak tady je. Good. 53 a on má on má 9,82 a já mám 4,88. Se kouknem, co tam máme. Počkej, zbraň, znovu. Tady jaký epic by to chtěl. Já se kouknem tady, tak myslím, kolik máme tady, 67 minut. To je dobré, jak se kouknem tady. Tady máme tohleto. Tady tohleto. Aha, tady jsme totiž kouzelník, aha. Proto. Jo, ale vlastně proč tím jsme dělali. Look. Tady to. Kucelici. Okay, epic. Tak to, aha, tady drakověc není epic, já si myslel, že je, protože v podzemku ho měl nějaký, ne, to bylo v hospodě. Mně se nejvíc epic, mám jaký epic mě nejvíc líběj. Na Varoj se mi líběj epiky. Tady ten Kapitán Amerikán, nebo tenhle ten moderní štít, se mi líbí jako štít a teď zbraň. Já jsem tam epic. A epic zbraň se mi líbí tenhle ten meč, ten je hezký. Kouzelnická hůlka, to vám řeknu určitě, která se mi líbí.
se mi líbí tahleta, ten blesk. No a luk se mi líbí. Ten tu asi, jo, ten je hezký, ty barvy. Pak tenhle se mi líbí, a pak ten. A pokud nám dlouho natáčíme, 10 minut. Ale jinak zabrnění se mi líbí tohle, tyhle kšaníčky s kytičkou. Mně připomněla, že to měl ten Hitler, tohle asi, nevím. Takže tímto bych se s váma chtěl rozloučit a Jusík u dalšího videa. Čau.